běhat. Policie nemusí dávat směrovku. Na parku tady. Musíme to. My přidáme i další sportovní zprávy. When the days are cold and the cars are cold and the same. Dneska to se mě chtěla sexy oxiduj. To je dají čtyři vedle sebe, ať to má nějakou távní kulturu. Harga, nedáte přednost ještě k tomu. Jeden dál. Dejte ta. No, tak se tam kochej, no. Bože. Dávejte všichni pozor, zase jede Igor Magor. Nekouká zprava zleva. Jej! Igor, ten je prostě šílený. Ach jo, ach jo. Nezná dopravní značky, řídí se do zatáčky. Na kole žádnej blatník, z kolí jde jaký padník. Horší než tvrdej horor je tenhle Igor Magor. Rád jezdí na červenou, jak když ho čerti ženou. Igor, ten je prostě vysvětlovat, jak se má školák chovat. Zní jeho frajeřiny, má boule a modřiny. Igor, ten je prostě šílený. Ach jo, ach jo. Igor Magor zase pičí, někde v dáli brzdy kričí. Igor Magor zase pičí, někde v dáli brzdy kričí. Vole, trécu, žena.